Já teda pokračuju v průzkumu. Musím sem doplnit ty terény. To je VI. VI dolů a nahoru. Nahoře to sice není vidět, ale já tam stejně nepůjdu, protože podle té mapy, když překročím most, tak mám jít dolů. Zrovna chtěl jít sem. A tady je hrob a tam se můžu modlit. Ale já to tentokrát asi nebudu pokoušet. I když ona je to otázka, jsem říkal, že potřebuji zkoumat všechno. Protože když to tam zase objeví ta mlha. Vždycky jsem měl štěstí, že zmizela. Ale ona určitě se objeví a nezmizí. A něco se mi stane. Ale já to zkusím teda. Potřebuji jenom jeden úspěch. Modlení. Modlení mi... Jo, tamhle by mě to zachránilo. Možná, nebo já nevím, co by se stalo. Ale modlení mi tady nepomůže. Takže já stejně si musím vzít kartu. Tak já si vemu kartu. Potřebuji jeden úspěch. Žádný úspěch. A když já nemám žádný úspěch, tak já použiju tohle, abych ten jeden úspěch měl. Tak a tuhle kartu si teda vemu do ruky, i když ji moc nechci, zdává mi to slevu tři karty na cokoliv. Tak já jsem se teda pomodlil, takže to je 91. Už jsem si tady udělal takový místo, že tady budu prolízat a zase tady nemám ani cestu tam, no tak uvidíme. Takže 91. Někdo tady byl pohřbený. No to je úplně ta samá karta. Co jsem měl předtím s tím kompaňonem. Tak. Vezmu si kartu 666. No, už zase ten ta mlha kolem hrobu. A Ježíš. A je to spektr. Takže teď si můžu udělat poprvé tamhle tu věc. Když uvidím hrob na kartě s terénem, můžu použít následující efekt jednou za tu akci. Buď kopání nebo modlení. Tohle bylo modlení, takže já použiju modlení. Oni to jsou vůbec stejní. Aktivní hráč může zahodit kartu s klíčovým slovem spektr, to je ono, kterou právě získal. Bez toho, aby aplikoval tyhle efekty, co na ní jsou. Já to můžu přiblížit. No a ty efekty jsou, že s ním musím bojovat a musím mít 7 úspěchů, aby ho zahnal, jinak se něco stane. Takže já tuhle tu kartu můžu zahodit. A v takovém případě musím si vzít jinou 666. Takže já ji zahazuju. A beru si jinou 666. Bude ještě horší, ne? Horší to být nemůže snad než tohle. Tak zase, no a to znamená to, že se tam sformovala mlha a zmizela, nic se nestalo. No to znamená, aha, ono je to ještě jedna 666. Tam možná bude ještě třetí věc. Dobře, a potom teda já si můžu vzít všechny karty, které jsou specifické pro moji postavu z odhazovacího balíčku, to není žádná, takže nemůžu nic. Jinak bych je zamíchal zpátky do akčního balíčku, takže úplně zbytečně jsem se tady modlil. A můžu se modlit znova a znova, mohl bych vyzkoušet tu poslední 666, a radši ne. A navíc bych ještě si musel brát další kartu, nic nebude, nebudu už se
modlit, ale co když tam bude něco, co potřebuju? To asi nebude něco, bych potřeboval k dokončení té mojí kletby. No, nic. Půjdu dolů. Takže já jdu sem. A tady se stane, že najdu dutej strom. A to je další dilema. Když jsem tu hru hrál poprvé, tak já už vím, co se mi stalo. Protože tady já do toho stromu můžu strčit hlavu. To tady sice napsané není, tady je, že to můžu prozkoumat. Ale já, když jsem ho minule zkoumal, tak ne, abych to opatrně nějak prozkoumal, ne. On tam strčí hlavu. A už nevím teda, co se stalo, ale vím, že to bylo zlý. A vůbec jsem to dělat neměl. Ale co když ji tam strčím teď, tak se stane něco jiného. Ale určitě se nestane něco úplně strašně dobrýho, co bych chtěl. Takže já tentokrát, a navíc je to zadarmo, jo, to už je podezřelý. I když zkoumání asi vždycky zadarmo, nebo není. No nic, prostě to dělat nebudu. Takže já udělám tu druhou věc. Nechám strom stromem a půjdu po svým. Takže to můžu diskardnout. Takže já to zahodím do minulosti. A dám tam 281. 281. Protože to jsou takové věci, které člověku jenom uškodí a nic mu to nepřidá. Takže, ale jak říkám, mohla to být zase jiná věc. Ale myslím, že tato karta je tam jenom jednou. To se nemáme dívat, kolikrát tam ta karta je. Protože je jasný, že když bych se teď podíval, viděl bych, že je tam jenom jednou. Tak vím, že nic jiného se nestane, ale jestli je tam víckrát, já myslím, že ne, tak by se mohlo stát něco jiného. Takže já tam radši nepolezu. I když normálně bych všude les. Tak co se tady teda objevilo? Vítr sviští v nějaký děuře, která byla vykutaná uprostřed kamenité planiny. Tím myslej asi tohle. To vypadá jako, že je vykutaný. Tady je něco speciálního, ale není u toho žádná akce. Koukám, že tam není ani žádný skrytý číslo, aspoň ho nevidím. Že bych si všimnul, co to je. Možná to bude taky, když budu odstraňovat jinou kletbu. Tak to, ale určitě k něčemu to tam někdy bude. To by tam jen tak nebyl takový zavináč. No ale jinak tady je nějaký koloseum, tam se můžu podívat. Takže já se tam asi podívám. Tak tohle přijde sem. Tady VI dodám dolů. Tak tady není žádný zdroj, jo. Co já tady chci vyrábět? Já potřebuji lano. To jsem měl, když jsem byl v té džungli předtím. Tady asi už moc lana nebudou. No. A dřevo. To bych potřeboval, to dřevo. Ale já to můžu vyrobit, jenom tady mám slevu jedna, takže za jednu kartu bych to vyrobil. To by taky šlo. A rozhodně bych ušetřil na tom chození, co tady. Tady stojí sice jednu kartu a tady už stojí tři. Takže já jdu dolů, nebo ještě, že bych se podíval nahoru. Tam mě zase něco přepadne. Ale já se tam podívám teda. Aspoň uvidím, jestli to někam vede. I když na kameře už to není vidět. Doufám, že to nahoru nepovede. Ale podívám se teda tam, no. Ať vím, co je všude. Tak, našel jsem kámen. No a ten kámen mi dává možnost použít ho při kraftění, když potřebuju kamení. A nebo při útoku, nebo lovení, když potřebuju úspěch. Jenže já to musím s něčím zkombinovat. A já to zkombinuju, nebo mohl bych to dát tady do košíku, to bych taky mohl. Ten už se mi to překrývá. Jenže nevím, ten košík zase, když mi to nezvýší, tu možná, to bych se okrat možná. Ne, nebudu to dávat do košíku. Jo, to nemá žádný klíčový slovo, takže já to zkombinuju tady s tím lukem. Nic mi to nepřidá, ale dobrý. Může se hodit. Jo, ale to je dobrý. Použití téhle věci nesnižuje výdrž
té věci celkový. Takže tady už, jo, nahoru jsem šel vlastně, takže 319 tam dám. 15, 16, 17, 18, 19. Tak. No, tak tady bude zase nějaký lov. Jsou tady nějaký cestičky, nebo možná, od hadů mezi kopcem a nevím teda. Slyším zuřící řeku. Studený silný vítr fouká ze severu. Přitom, a jo, je to tady nakreslený ten vítr. Přitom je tady poušť, jo, tak by to mělo být horko. Ježíš, ono to vede opravdu ještě někam nahoru. Já se teda ještě podívám takhle zblízka. Jestli tady není něco speciálního. Tam se můžu podívat do nějaký děury. A jinak můžu jít nahoru. Tak já se tam ani dívat nebudu, já tam ani nepůjdu. Protože za prvý už je to tady moc vysoko za kamerou. A za druhý, asi kvůli tomu, že tam fouká ten vítr, tak jeden krok stojí 4 karty potom o tom teď. Takže já tam teďka nejdu. Kdybych se rozhodl, tak to potom posunu a půjdu nahoru. Jakože asi tam budu muset jít. Tady na té mapě, až budu hledat ty další věci. Na té mapě to není. No. Takže já půjdu dolů. To mě stojí jednu kartu. Myšlení. Já si asi nechám. Nebo? Ne, nenechám. Nenechám si. Tak a jdu sem. Tady můžu se podívat na toho koloseum, nebo co to je. A pozorování mě bude stát taky jednu kartu. A je tady zdroj listí. Listí mi nepomůže. Můžu vyrobit jenom jednu věc. Tak, ta jedna karta, to je nějaká bambusová flusačka. Vigilance. Vigilance mi nepomůže. Respektive to nezvýší. A útok... Ne, to je lovení jenom. Lovení tady by mi to mohlo pomoct. Takže já si to ale nemůžu vzít. Protože mám plnou ruku, něco bych musel zahodit. Tohle monstráka si radši nechám, tohle to chci vyrobit. No tak já to pro teďka zahodím, no. No, tak, takhle. Tak, a já se teda dívám na tu, na to koloseum, to je 192. Nejdřív si smyslel, že to jsou jenom díry. A ve skutečnosti jsou to hroby vykopané do zdí v tom kruhu. Aha, takže z téhle strany bych čekal, že se to přiloží s druhým. Ale tam se asi bude, tam se to nemůže přiložit, tady jsem zapomněl přidat VI kartu. Taková nenápadná. No a našel jsem tam nějaký symboly, které jsou vyrytý nad jednou kopkou. A nejsem si jistý, co znamenají. Může to být nějaká starodávná řeč nebo tajný kód. No, dává mi to zdroj kosti. Tady z kostí nic vyrobit nemůžu. Ale můžu to začít luštit. A když to vyluštím, tak si můžu vzít kartu, která koresponduje s těma symbolama,
Jenže já to nevyluštím. Já nemám jak. Nemám tady něco tady třeba, že by mi pomohlo. Tady mi nic nepomůže. No a podle ničeho jiného to nevyluštím. No, takže já prostě nevím, jak to vyluštit. Musím to teprve na to nějak přijít. A až budu vědět, co ty symboly znamenají, tak takovou kartu si můžu vzít. Jenže teďka to nevím. Takže já musím jít dál. Takže počkat, to koloseum by tady mohlo být vyznačený. Není, tady není prostě vůbec nic. Až potom ta socha, takový nějaký slon. Tak já nevím, jak daleko jsem. Kde byl most? Tady. To bude ještě níž asi. Já půjdu dolů. Podívám se, co je dole. Ježišmarja, co to je? Glyptodon. Nevypadá přátelsky, ale nemusím na něj útočit. No ale je teda pěkný. Tak. Stoupnul jsem si přímo před obrovský zvíře, pokrytý tlustým koženým brněním. A který má na hlavě zakroucený rohy, což vidíme. V podobě trojzubce. Je na mě naštvaný viditelně, že jsem mu vlez do teritoria. To asi zabíjet nechci teda. Tohle tak 8 karet bych si musel vzít. Musel bych mít 12 úspěchů, co zbláznili. A kdybych ho ale, dostal bych 2 jedničky. Jednička je celé, to je maso, ne? Dostal bych 2 masa za takový blázinec, to ne. Ale kdybych ho nezabil, tak kreatura se na mě rozeběhne. A ztratím 5 itemů. A teď nevím, jestli tady ta -5 znamená na všechny, anebo celkově. Myslím, že je celkově, to bylo jinak, bych ztratil úplně všechno. A ještě bych dostal 104. Ale já útočit nemusím. Takže já ho nebudu řešit. Takže on je tady. No a teďka já si musím vybrat. Tady je jasně napsáno, že to mám nahradit další kartou. Takže buď na něj zaútočím a bude se řešit tohle. Nebo na něj nezaútočím a tady se teda vyřeší se tohleto. Si myslím, on tady asi nebude stát furt. Takže já to vyřeším tak, že to nebudu. No a teď si nejsem úplně jistý. Tady jsem to udělal taky tak, že jo. Nestrkal jsem tam hlavu. Ale jo, tady jsem použil akci, že jsem to diskardnul. Tak tady si teďka nejsem jistý. To se budu muset podívat do pravidel asi. Jestli to tam najdu. Ale to tam asi nenajdu, takovouhle věc. A nebo druhá věc by byla, že bych ho tady mohl nechat. On je to vlastně... Že by tady prostě byl? Ale to je blbost. Ten tady nemůže zbejt. To je prostě... To je prostě akce. No jsem z toho trošku zmatený teda. Takže se podívám, protože časový event to taky není, který by tam byl chvíli. Ten by měl tady ty hodiny vlevo nahoře. Ten je jasný, že ten musím vyřešit a pak jdu dál. A ještě by to mohlo znamenat, že to tady prostě zůstane a já přesto nemůžu přijít. Ale nemusím na to útočit. No to je zajímavý. Tak to jsem zvědavý, jestli to tady najdu teda. Takže co by to mohlo být? Počkat, já vím, jak to zjistím. Tady jsou totiž různý druhý karet, jo? Tohle všechno známe, známe, známe. Event, no ale tady není vůbec... No, teoreticky by to mohl být ten permanentní event.
má tady ty šipky, stejně jako tadle. Ale tenhle ten má vždycky jenom jednu a na tom má tu akci, kterou jsem provedl. Tady jsem ale žádnou akci neprovedl. Takže je to podle mě stejný jako tenhle. Takže to tady bude, dokud toho nevyřeším. Ještě se teda podívám, kdy se řeší tohle. Jakmile byla karta vyřešena, tak se to vymění za zelenou. Jenže ona vyřešena nebyla. Tahle vyřešena byla, tady jsem použil odejítí. Že jsem odešel a nestrkal jsem hlavu do stromu. Takže byla vyřešena, nahradila se terénem. Tahle ale vyřešená není, takže on tam bude zůstat, on tam zůstane, což je logický. A bude tam na mě čumět. A pokud já tam chci jít, tak ho musím zabít. To se mi nelíbí. Tak já se podívám sem, ale. Jsem se ztratil, jo? Tak. Cítím se, jako kdybych chodil v kruzích. Už se zase začínám z toho bláznit. Takže musím udělat jednu z těchto akcí. Buď musím použít kompas a kompas akce je orientace. Musím se zorientovat. A nebo musím chodit dál. Tak a když se mi to nepovede, Moment, když se mi to nepovede, když to neudělám, tak není čas na ztrátu energie, na to, abych tady ztrácel čas. Přímo rovně. Můžu si vybrat jednu kartu s klíčovým slovem stamina v orazovacím balíčku a dát si do ruky. To je dobrá věc. A když se mi to povede, tak poté, co jsem dlouho chodil, tak jsem našel nějakou cestu, kterou jsem začal sledovat. Vemu si 101, nebo 106, pokud jsem už unavený. Tady jsem unavený. A 106, pokud jsem teda unavený. A paranoid je 106? Ne. Já to chci docela. Normálně to nechci, ale teď to já chci totiž použít, zjistit, co se děje tady s tím speciálním s tou věcí. Takže já normálně bych to teda failnul, za což bych dostal ještě kartu. Ale jelikož já chci vyzkoušet tady to, takže já to budu se províst. A nejméně mě stojí teda kompas, ten stojí dvě karty a potřebuji jeden úspěch, to určitě zvládnu. Takže dvě karty, jeden úspěch, jo. Tak mám tady myšlení a myšlení, úplně to samý. Nechci ani jedno. Tak, takže úspěšně jsem se orientoval. Vezmu si 101. To je, že jsem unavený. To nemusím měnit, protože jsou úplně stejný. Takže tu starší bych dal zase sem. 101 zamíchám. Mezi ostatní 101. Až se mu 106. A teď mi ty ježišmarja, teď mi to píšou. Pokud jsem unavený, tak jsem si tohle vůbec neměl brát. A měl jsem si brát 106 rovnou. Tak. Hladovej. Ještě nikdy jsem nebyl hladovej. Takže jsem hladovej. Tohle to jde do minulosti. Já tam dám 284. 2834. Tak. Na západ se rozděluje cesta na dvě. Na druhé straně vidíš otevřený široký pláně. Na straně horu. To je nějaká lanovka.
Můžu se porozhlídnout, můžu prohledat mapu a nic jiného. Ale ještě než to budu dělat, tak já použiju tohleto. Jsem zvědavý, co se stane. Ta bonusová karta totiž. A bonusová karta dělá to. Pokud mám víc jak 4 state karty, 1, 2, 3, 4, 5, to mám. Vem si 3, 5, 1 a benišni tohle. Takže já to benišnu a vemu si 3, 5, 1. Jelikož je to bonusová karta, by to mělo být něco dobrýho. Tak, 3, 5, 1. Tohle to teda šoupnu semhle. A co pak? Taky vidím prvně. Tak. A hele, to je questová věc, ta půjde do zápisníku. Ve tvý kondici by to mnoho lidí dávno vzdalo. Ale ty nejsi mnoho lidí. Ty jsi přeživší. Okamžitě si vem 3 3. 3 3. No tak já si myslel, že mě to zbaví těch state karet a nic. 3 3. Tady už nejsou, takže musím zlatý. Ale tady je právě zase jedna menší nejasnost, kterou jsem si už ale vyjasnil. Jsou zkušenosti. No. Normálně bych si vzal 3, ale správně je to tak, že si vemu 1, vyřeším ji a pak si beru další. Tak to je 7 zkušeností. Znamená to, že mám... Moment, co je tady ještě napsanýho? To je jenom tip. Počkej, dokud nemá... Jo, to je zase nějaký ten tip. Takže mám počkat, dokud nemám to správné vybavení, než si začnu provádět zamknutou akci. To je ta s tím červeným zámkem, kde si nemůžu vzít víc karet. Takže, jakmile tohleto si vezmu, musím vrátit 6 3, který tady mám. 2, 3, 4, 5, 6, akorát jich mám 6. Kdybych jich neměl 6, tak nevím, co by se stalo. Takže to je 1. A to je úplně to samý, není to nic speciálního. Jo? To prostě dostal jsem jeden bod zkušenosti. A jelikož už tam není víc karet, tak prostě vrátím 6 a dostanu 7. Takže je to pořád je to plus 1, stejně jako kdybych dostal 1 normální 1. Tak. Tak, pokud chci utratit zkušenostní body, to jsem ještě nedělal teďka, tak můžu tohle utratit za 7, to je jasný, když je to 7 bodů. Pokud utratím míň jak 7, vezmu si 1 3 za každý bod, který jsem neutratil. Stejně jako rozměňování peněz. Takže tohle zkušenostní body 3 půjdou zpět. Tak. To můžu dát zase blíž, protože tady se to asi moc rozlejzat nebude, jak tak koukám. To je včas nějaký konec. No a co nám tady ještě zbylo? Tak. Advanced skill karty s klíčovým slovem stamina stojí teď o 2 zkušenostní body míň. Takže já mám slevu na to, až budu nakupovat karty za zkušenostní body. Tak to je fajn. No, hlavně je to nová kartička, která se tam dává, ale z druhé strany. A to takhle. No a teďka bych se mohl zbavit tady té hrůzy, ale ještě předtím sem dám VI. No. Tak, jak se zbavím tohle? Tady, že bych se mohl najíst, to už bych mohl. Potřeboval bych oheň. Oheň nemám. Chci vyrobit tohle, potřebuju dřevo. Dřevo nemám. A je to vil, to bych mohl zkombinovat tady s tím bou. To by bylo 8 a já mám jenom 4, 5, 6, takže o 2 bych se okradl.
co mi nechce. A tady to je taky Will, jsem bych tam mohl dát taky, a to má taky 4. Ježišmarja. Tak já rychle potřebuji použít dvakrát nějakou věc, abych se zbytečně neokradl, takže zatím to nebudu řešit. Dobře. Tady je listí, tamhle je kámen, to mi nedá slevu na nic. Že bych tady nic neřešil, až bych tam na tu lanovku, asi jo. Musím zaplatit 3, abych tam odešel. Já použiju teda tuhle kartu, to mi dá slevu 3, takže tam půjdu zadarmo. Tak a já se můžu tady podívat, asi sem, i když ono je to tady, takže to spíš koukám semhle. Nebo se to zadarmo můžu porozhlídnout, anebo jít dolů. Já se podívám nejdřív, co je tady dole. Tak a dole je zase nějaký stopy zvířat. A můžu lovit. To je zajímavý. Takže já, když budu lovit, tak já potřebuji 3 úspěchy a nesmím si vzít žádnou kartu. Jenže, jak jsem říkal, já si tady chci postavit tu hůl, chci si dát někam sem nebo sem. Takže vyplejtvám 2 lovy. Jenže lovy jsou jenom tady. Potřebuji 3 úspěchy. To bych měl 2. A kartu si vzít nemůžu, tak to mi je na part. A tady mám ještě 1 úspěch, to bych taky mohl. Mám takovouhle blbost, to mám plejtvat. Ale já musím, jinak se toho nezbavím, jinak se tady ten terén neobjeví. Ale kdybych to failnul, tak když budu prohledávat tu oblast, tak se akorát unavím. Ale když dostanu 1 nebo víc úspěchů, tak si vemu 101. To je něco špatného. Když bych měl 0 úspěchů, to znamená, nic bych nepoužil. Jsem blady, jsem všechno. Tak bych to jenom zahodil. Tě otázka, chci to. Ty 3 úspěchy dám dohromady, to jo. Vzal bych si 250. Nebo 4 250. A 250 jsou nějaký silnější zvířata, ne? No a tě sranda, já půjdu lovit. Takže na lovení mi pomůže tedy tohle a tohle. To mi dá 2 úspěchy, takže to použiju, mám to snížený na 3. Potom musím použít ještě tady ten úspěch. Žádnou kartu si líznout nesmím. Takže mám 3 úspěchy. Takže teďka si můžu vzít 250 nebo 4 250. Já si věřím. Věřím si. Věřím. 4 250. To zase dopadne. 4 250. Raz, 2, 3, 4. Tak. A zobraz je. Tak je tady nějaký had. Zajíc. Nějaká krysa speciální. Krtkovitá. A prázdná ruka. Tyhle 2 se mnou chtějí bojovat. Tak. Pokud jsem blady, musím zahodit 1 z kartu bez klíčového slova predátor. Takže zahodím třeba tuhle. Prázdná, bez predátora. Zbydou mi tyhle 3. Vyber 1 z nich, která bude výsledkem mýho lovu. Ostatní vrať. A tamhle to mám banishnout. Takže výsledek. Tyhle by chtěli se mnou hned útočit na mě. Ale já si je nemusím vybrat. Takže když zabiju tady toho hada, tak ten mi dá
trojku. Králík nebo zajíc mi dá dvě jedničky. To jsou dvě masa, mám dojem. A tohle to mi dá jednu jedničku, takže králík, nebo teda zajíc. Je asi lepší, takže já si vyberu zajíce. Tyhle ty dva vrátím, 250. To bych ale musel vracet někam sem. Zamíchám. Tak, tohle to benišnu. A tady je zajíce. Já s ním ani nemusím bojovat. No. Takže si vemu rovnou dvě jedničky. Normální masa. Vejdou se mi do košíku. Do košíku je nechci, protože když to použiju, tak mi to sníží. Když já zase nemám místo, pane bože. Tak já to dám sem, nebo food stamina. Tři další, raz, dva, tři, čtyři. Akorát mi to jde. Takže dávám to do košíku. A košík už mám plný. Budu ho muset vyžrat. Což mi přidá dvě ty výdržnosti, ježiš. To tam nenarovnám. Tak. Takže to mám na 5. Tak. Tohle je vyřešený. Zajíc. 208 tam dám. Šest, sedm, osm. Vítr fouká v kanionu. A hraje si s hnědým prachem. To jsou zase nějaký takový ty knižní výjevy. Prostě fouká vítr v kanionu. Takže VI půjde sem a dolů nic. Tak jo. Nic podezřelýho tam nevidím. No. A co teďka já budu dělat? Já budu jíst asi. Potřebuji oheň. Oheň udělat nemůžu. Jak se tohle zbavím? Ale tohle se vlastně můžu zbavit. To se mohu zbavit hned. Vrať tohle, pokud žádný další hráč nebo postava na tvém terénu nebo přilehlým není. Takže jsem se toho jsem se mohl zbavit rovnou. Takže to je stovka, to si šoupnu semhle. Tady bych se mohl najít, toho se zbavím za chvíli. Unavený. Dva úspěchy bych musel mít. Já se asi teďka budu tady toho zbavovat všeho. Jenže já se všeho nezbavím. Zkusím se zbavit tady toho unavení. Takže já si potřebuji dva úspěchy. Vemu si dvě karty, budu mít dvě úspěchy. Dva úspěchy asi ne. Tady to by mi dalo úspěch. To je zbytečný na to plejtvat. Tady to taky. Možná to na to použiju. Dobře, použiju tohleto. Takže tři. To už jsem dávno vyřešil. To mi dává na odpočinek dva úspěchy a sedmičku. A já potřebuji jen dva úspěchy. Takže to je rovnou vyřešený. Žádnou kartu to nechce, takže vracím.
Unavený už nejsem. Takže 101. 101 tady. Jsem to nezamíchal, doufám, že nebude asi první. Tak, no a to bude zatím asi všechno. Jo. Takže zase co já budu dělat? Támhle to prozkoumat, támhle to prozkoumat. Ta 255 je zadarmo, takže prozkoumám 255. Zkusím to nečíst schválně. Aha. To je zajímavé, tak to bych si zrovna měl přečíst. Takže velký košík se houpe na silných provazech nad něčím, nad čím, nad zemí. Vypadají, ty provazy vypadají, že vedou někam na tu horu. Ve vzdálenosti někde před tebou. Tlustá mlha, nebo hustá mlha, ti překáží v tom určit její hloubku. Aha, takže tam je nějaká děura a v ní je mlha. No. A ten košík se tam houpe. Jo, to je ta lanovka. Aha, to jsou ty košíky. Jsou tam přidělaný nějakým mechanismem. Jsem připraven tam skočit. Oh. Jenom teda nechápu jednu věc. Jo, já to asi chápu. Já to prozkoumávám tady, protože tam jsem. Tady to už je ve vzduchu. Tady do toho můžu naskočit, asi. No, takže já tam, že bych tam naskočil, to někam odjedu. To ale já nechci. Šmarja, pane, bych neřekl, že se tady dá dělat tolik věcí. Já bych odjel někam nahoru zase, kdo tam, a pak už bych se třeba nedostal zpátky. To ne, to nechci. Já musím jít tady za tím slonem. I když mě by mě zajímalo, co tam je. Je zvláštní, ale myslím, že minule jsem to taky prozkoumával, ale tohle jsem tam neměl vůbec. No tak já se ještě podívám semhle. To ale už stojí jednu kartu, kterou si rovnou nechám, protože tady mám místo. Můžu to zahodit. Aha, ta není moc dobrá, ale je to taková poslední záchrana, že když potřebuji dva úspěchy a nemám je kde vzít už, tak ještě můžu použít tohle, ale dostanu za to 101, to je myslím únava. 289. To je tady. Skválně, nebudu to teďka číst. A to je zase lovení. No, zase nějaký stopy kolem, který jsou čerství. Schováš se. No, zase se budeš modlit, abys něco chytil. Tak, tady můžu něco lovit, ale to já lovit tentokrát nechci. Ale je to dobrý, že to můžu, když tak, kdybych potřeboval, jakože už se mi to zase krátí. Teď já jsem ještě nic neudělal, zase mám polovinu života pryč. Já se budu potřebovat najíst. K tomu, abych se najít, potřebuji vyrobit oheň. Oheň vyrobit nemůžu, takže mám smůlu. Takže já můžu jít jedině sem dolů. Nebo můžu dělat cokoliv, ale já chci jít sem dolů. Tím vozejkem bych vyjel nahoru, to známe. Nebo si to aspoň myslím teda. Co jiného bych tam dělal, že jo, s ním. Když vede nahoru, dostal bych se kdo ví kam na nějaký druhý ostrov. To nechci. Takže já půjdu sem, musím zaplatit dvě karty. Takže tuhle tu si nechám. Jsou zase nějaký slevy, které moc nevyužívám. A jdu teda sem. Tak. Tady je šutr. Využiju šutr? Nevyužiju. Prčí, co já bych potřeboval ten oheň, ale už opravdu to začíná být akutní.
Tady jediný, co můžu, je prozkoumat tohle. Takže já to zkoumám. Tak co pak to je? A hele, našel jsem kus papíru. No zase, se kterým si pohrává vítr. A já musím udělat akci, že ho seberu. Nebo se o to aspoň pokusit. Pokud se mi to nepovede a nedoženu ho, tak musím zahodit jednu kartu se staminou. Nechci nic zahazovat. Takže já potřebuju manipulace, to je ještě tady. Tohle se mi když tak povede. A manipulovat může ještě něco. Tady. Já tady nemám ruku nikde. Nemám. Takže já to neudělám. No, udělám. No. Vemu si tři karty. A budu doufat, že jsou tam dva úspěchy. No, tak to je dobrý teda. Takže žádný úspěch. Respektive jeden. No a tady mám tuhle schopnost, že když v tomhle kroku můžu vybrat před všema úspěchama. Takže před tím, než to otočím. To je nějaký divný. Si můžu vybrat až dvě karty skillů, který jsem právě líznul. A vrátit je do akčního balíku. Takže tohle bych mohl tam vrátit. Tím bych ale ztratil asi ten úspěch. Nebo neztratil, no to je jedno. Jo, ztratil předtím, než sečtu ty úspěchy. Teď já stejně nevrátím. Teď bych mohl použít tuhle tu kartu. Potřebuji jeden úspěch. To je blbý. Sakra. On to tady nevykřešu z ničeho. To je škoda. Takže já to použiju. No. To dostanu dva úspěchy a 101. Ale zas na druhou stranu. Já použiju tuhle tu kartu. A tím pádem tuhle si můžu zamíchat díky tomu deskilu. Zase zpátky sem. Aspoň o to nepřijdu. No. Když už takhle. A dostanu tu 101, to je určitě ta únava zase, který jsem se úspěšně teď zbavil. A ještě mě to zahodí karty, že jo? 101. Jo, jsem unavený, karty mi to naštěstí nezahodí. Takže. 218. 6, 17, 18. A nějaká socha. Vytesaná ze skály. A před ní je altář. To je ten slon. Co to? Nebo není? Je? Tady to vypadá jako takový slon bez chobotu. Ale jo, myslím, že to je ono. Tady jsem šel z mostu. Tady. Přes most, dolů a sem. Přes most, dolů a sem. A předtím se mám pomodlit. Má to takový ty dva? Má. Dobrý. Takže to je ono. To je cíl té cesty. A je tady ještě něco napsáno u toho? Dostávám tady za ty žiletky plus 7. No není, no. Tady jo, je tady něco napsáno, ale to nikdo nepřečte. Takže já tam chci jít. Já nemám hůl, krucinál, nemám hůl, nemám oheň. Takže zaplatím 2.
To zaplatím, vezmu si dvě karty, protože jdu. Můžu vyrobit oheň, hurá. Tak to si beru. A přecházím sem. Tak. Tady můžu prozkoumat oltář, pomodlit se. To je všechno. Ale než já to budu dělat, tak já vyrobím oheň. To potřebuji šutr. Stojí to jenom jednu kartu. Tu mi moje šílenství vynahradí, takže to mám zadará. Je to agresivnes, se už nic dát nemůžu. Agresivnes. Košík už mám plný, takže já to dám třeba sem, nezvýším teda díky tomu výdrž té věci. A jsem teda kraftil. Teďka použiju výrobu ohně, to chce kartu a jeden úspěch. Výroba ohně, nedává mi tady oheň, za oheň nějaký úspěch, já nechci tahat moc karet. Ne, mě tady prostě nic nepomůže. Ale moment, tady když použiju tohle, tak to monstrum mi dá úspěchy. Takže já se toho zbavím. Takže ještě než budu dělat oheň, tak se zbavím tohohle. Takže já odpočívám 0 karet a 2 úspěchy. Použiju tady tu schopnost. Tak a pokud mám kartu s monstrem, což mám, můžu zahodit, jenom to zahodím zase. Ale dobře, z toho se příště líznu. Abych aplikoval tady ten efekt. A z těch efektů je to teda odpočinek, dá mi to 2 úspěchy. A to potřebuju, abych se zbavil únavy. A únava je 101. Takže 101 je zpátky. Dám to třeba sem. Tak. Tak, tohle se zbavím za chvíli, tohle se nezbavím, tohle se zbavit nechci. Takže já teďka jdu na ten oheň. Oheň stojí jednu kartu. Takže potřebuji jeden úspěch. Co když tam ten úspěch nebude? Vezmu radši dvě karty. Bych tady postavil tady to. To by mi mohlo pomoct. Takže bych to stejně neměl kam dát. Nic. Dvě karty použiju. Potřebuji jeden úspěch. Jo, je tam. Dobrý. Mám dokonce dva úspěchy. Tak a rovnou si můžu vzít zase tohleto. Myšlení nechci. Vytvořil jsem tady oheň. Rozdělal. A discardnu to. Tohle teda jen dvojku. Moment. Discard this. Nemám to náhodou hodit tamhle. Mám takový dojem, že jo. Já se radši podívám do pravidel. Discard. Tak. BCD. Discard. Přesuň akční kartu s modrým pozadím do odhazovacího balíčku. Nebo ty jiný karty. Jo, jasně. Takže tahle ta akční karta jde vždycky, i když je to věc semhle. Tak. Já jsem to skončil. Tohle to jsem měl ještě dořešit.
Já jsem tady udělal oheň, ale tady to byla ta manipulace. Chytil jsem ten papír a měl jsem si vzít 50. Jo. Takže to je nějaká speciální věc. Do mýho zápisníku. Tak tohle je Pterococcus, ta rostlina. Pterococcus má typickou vůni a nějaký jedový výpary, kterýma se brání proti zvířatům. Ale hlavně mě zajímá, že když tuhle tu rostlinu uvidím na někde tady v tom prostředí, schválně si ji někde vidím, myslím, že tady ji nevidím, na poušti asi neroste. Tady ji nevidím. V džungli jsem ji, ale myslím, viděl. Tak mám poison resource. Poison jsem ještě nikdy nepoužil k ničemu. Stejně jako tady jsou kameny nebo dřeva, tak tohle je poison. Takže tohle mi moc zatím asi nepomůže. Ale kdo ví. Tak, no a teďka já tady mám teda rozdělaný oheň, takže já budu konečně jíst. A když budu jíst, tak se zbavím tohohle. Takže já jím tohle, tohle jsou dvě jídla, tři jídla. Ale moment, tohle je jiný. Takže nejdřív tyhle dvě. To máme 12 karet. Mám to vrátit. Aha, to mám vrátit. Minule jsem to dával do minulosti, ale to nevadilo, protože oni nedošli. Takže to je 12 karet zpátky. Zpět. Tam jsou ty tři kletby za sebou. Ty jen tak nerozmíchám. Ty se tam asi budou často držet. Ale nechci to tady půl hodiny míchat. Tak. A teďka tohle jídlo. Tohle se teda zbavuju, ale já... A tady se bude něco dít, takže... Že bych to ještě nejet. A, takže já už jsem se najet, takže zbavil jsem se hladu 106. 106. Tak. Ještě je tam dost karet, takže co mi dá tohleto, když to s ním? Náhodně si vyberu 5 karet z odhazovacího balíčku a hodíme sem, jasně. Ale ještě něco se bude dít, takže. To jsem mohl udělat najednou. No je to teďka zamíchaný, nebo ještě jednou to zamíchám dobře. Musí 5 karet. A zamíchám je semhle. Takže tím jsem se trošku vylepšil, ale teďka si ještě musím vzít 134 a zahodit tuhle kartu. 134, to jde do minulosti, 130. A je. Začal mě hrozně bolet žaludek. Co to jsem, proboha? Jsem nauseatet. To jsem v životě neslyšel. Nemusím zázvat karty, ale můžu udělat akci sezení na záchodě. To je zajímavá věc. To už se mi jednou stalo. A to tady ani není napsaný. Ikonka sezení na záchodě tady není. No. Takže můžu províst, ale za jednu kartu patří dva úspěchy a tím se toho zbavím. Pokud ne, to je asi průjem, nebo co to je?
tak se to zhorší a dostanu ještě 106. Šmarja. To budu muset nějak pojistit nějakýma tady těma, co nemám teďka, ty karty. Dobře, takže to je, to jsem neměl jíst asi. Každopádně, moment, jsem si tady nesnížil ty věci. Ještě se podívám, jo, není to tady, že by se to nesnižovalo. Takže já si musím snížit o tři, tři věci jsem použil. Takže mi tady zbyde dvojka. No a teďka teda můžu konečně pokračovat. Ještě tady mám dřevo, to mi je pořád na nic. Ne, není. Konečně můžu vyrobit tady tu hůl mojí. Zadará. Dřevo dává slevu 2. Takže a je to vil. Vil můžu dát sem, takže se mi to zvýší na 6. To jsem přesně chtěl. Nezbytečně se o nic neokradu a mám to naplno. Tak. No. A teďka teda prozkoumat tady ten oltář, anebo se pomodlit u sochy. Já se asi nejdřív pomodlím, ne, prozkoumání je zadara, tak zadarmo ho prozkoumám. 165. 165. Kamenný altář, oltář, leží u nohou sochy. Na jeho vršku můžeš vidět zbytky kostí. Není pochyb o tom, že se tady něco obětovalo, že tady byly páchány oběti. Takže je to nějaký obětní altář. Tady vidět, že je na tom ta kostra a krev. Tak pod ti kane po zádech, když si představíš, kolik lidí se tady mohlo potkat asi na tom oltáři. Tak co já tady můžu dělat? Dívám se na tu sochu a divný nápad mi přišel na mysl. Možná nějaká oběť přiměje nějaký síly něco tady udělat. A to by mohlo zvrátit tu kletbu, tuhletu. Nebo tuhletu, tuhle vlastně návod. Nebo nějaká pomoc. Jak tu kletbu, kterou mám zrušit, jak na to? No takže tohle by mělo zrušit tu kletbu, si myslím já, když tady něco obětuju. Pokud chci udělat následující akci, musím banishnout jednu kartu s klíčovým slovem kompaňon. Já žádného kompaňona nemám. Jo, takže já tam musím něco obětovat. Když to bude mít rohy, tak dostanu nějaký bonus. A nebo můžu udělat jinou akci. Musím vyhodit kartu se staminou z inventáře. Vezmu si 209. Se staminou, jo. Stamina. To je košík, ten vyhazovat nebudu. Stamina. Nic si ho nemám. Nejsem blázen, abych zahazoval košík. No. Tak to udělat nemůžu. A ani nechci. No a co teda budu dělat? No. Buď musím chytit nějaký zvíře, který bych tady obětoval. A nebo musím vyrobit nějakou tu věc, kterou bych tam hodil. A teďka se ještě pomodlím teda. To modlení se mi moc nelíbí. Já vždycky, když se modlím, tak se děje nějaký duchové nebo něco.
Ale dobře. Tak, stojí to kartu. Tu si nechám. A 2, 3, 7. Šest, dva, tři, sedm. A je, co se tu děje? Tak jsi u nohou té obří sochy. Její otevřená huba vypadá, že tě chce spolknout. Vítr z ní vychází a zní výhružně. Pokud mám kartu tady s těma žiletkama v mém deníku nebo zápisníku, musím aplikovat následující efekt. Místo toho, abych tuhle kartu otočil, tak ji vrátím a na místo ní si vemu kartu, která má číslo 237 plus číslo žiletek. 237 plus 7. 244. Takže já ji vrátím a vemu si 244. Jo, ukazuje mi to palec nahoru, tak je to dobrý. Takže 237 vracím. Místo toho mám 244. Tak hnedka rozpoznám ten. Jasně to, o čem se mi zdálo. Ale s jedním rozdílem. Oči té sochy jsou prázdné. To je právě úplně na začátku. Když se četlo tohleto, tak o tom se mi zdálo, o téhle soše, kterou jsem teďka našel, to je ona. Akorát, že v tom snu měla oči, tady je nemá. Ale já si myslím, že ty oči mám najít někde. A to je zase pitomost. Nebo není. Já totiž pořád přesně nevím. Jsem si to jenom myslel, nebo nějak jsem na internetu na to přišel, nevím. Minule jsem si, mám dojem, vzal nějakou jinou kartu, kde... A nebo to bude až tady. Tady můžu někam jít. Nic to nestojí. Ale nemám tenhle banner a proto se asi nestane to, co se má stát. Podle mě mám mít ty oči. Ty oči mi dají tady ten banner, že by mi... No. A tím pádem to dokončím. Že? Tak já tam zkusím jít takhle. A myslím, že teď, když tam půjdu, jak mi to napíše ten nesmysl, kterýmu jsem vůbec nerozuměl a musel jsem si to googlit. Tak schválně. Je to zadará. Takže tam můžu jít, ale nemám tady ten znak, takže jenom 148 si vemu. 148. Tady. Kleknu si před tu sochu. A doufám, že mi je doručí. Řešení toho, co mě trápí. No a to je ono. No jasně. Tohle je ten blábol, který jsem si přelouskal a vidím tam, že nějaká hudba jde z té sochy, z té její huby. Zvyšuje se její hlasitost a tak dále, až to nemůžu slyšet. A najednou mám vizi. A vypadá to, že ta socha se mnou snaží komunikovat. No a mám zamlženou představu, která mi ukazuje skupinu lidí, která nese nějaké oblečení. Nebo jako na sobě, jakože je oblečená v něčem. Nevím, co to je. Loincloth. No a jde dopředu k vycházejícímu slunci, vypadá to, že jdou 10 dní, až zmizí v podzemí.
Mezitím jiná skupina jde stejným směrem dva dny, úhne na sever na nějaký čas, předtím, než se otočí zpátky na východ, pro 4 další dny. A silná bouře sněhová. Silná sněhová bouře mi zamlží tuhle tu vizi. Zvláštní, obě skupiny vypadají, že došly do svého cíle ve stejný čas. Vezmu si 101. Takže z toho vím úplný kulový. Ale možná z toho vím úplný kulový jenom proto, že to nechápu. Co je asi 101? Ježišmarja, fuj. Jsem unavený. Nemusím ale zahazovat karty. Ale teď mě napadlo, že možná je to návod. To nejsou jenom bláboli. Že ta první skupina, že to je vize, která by se měla stát. Takže já, kdybych tady měl víc lidí, tak první skupina by měla jít někam a druhá jinam. A tam najdu třeba ty oči, které tady mám podle mě přinést. Takže co mi to ukazuje? Jdou dopředu, kde vychází slunce. 10 dní a pak zajdou do podzemí. Vychází slunce tam. Takže 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. To je blbost. Tak daleko, že bych měl jít, jo. A tohle přece není jeden den. A nebo sečíst ty kroky, by tohle bylo jako 3 dny, to by bylo blíž, ale tady to stejně dál nepovede podle mě. No a ta druhá skupina. Ve stejném směru 2 dny, to je 1, 2. Asi, kdyby to bylo podle těch karet, tak by to bylo, tohle jsou už 3, byl v prostředku, to je blbost. 1, 2, teoreticky 2 dny. Otočí se na sever na chvíli, předtím, než se otočí zpátky, zpátky na východ. To je za blbost. Na 4 další dny. No to jsem z toho blázen. Tak tohle asi nevyluštím. To asi pochopím, až najdu první oči, jak to bylo myšlení. Ale tady je možná chyba v tom, no kdybych šel tou nahoru, to je taky blbost. A navíc odkud, odsaď, jo. To je taky blbost. Odsaď můžu jít jenom doprava. To je východ. Tady mi to píše, že ta druhá skupina jde ve stejném směru, pak jde na sever, než se otočí zpátky na východ. Zpátky na východ se otočí. Zpátky je zpátky a ne zpátky na východ. Jdu tam, pak nahoru na sever. A pak zpátky na východ. Co to je za nesmysl? Asi jako zpátky na ten původní směr. Dobře, tak kdyby to bylo takhle, tak bych šel sem. Tohle bych musel zabít. No bych tady ani nemusel být, mohl bych to obejít. Pak chvíli na sever. Zpátky na východ. Na 4 dny. To je taky blbost. 1, 2, 3, 4. Možná není. A obě skupiny dolezou na stejné místo ve stejný čas.
No, no to snad bude i dávat smysl. Takže když první skupina jde, to mi nechcete říct, že já zase budu muset jít zpátky sem, jo? To mi neříkejte. Díky tomu bych zjistil, jak daleko vlastně mám jít. Jenže tady si nemůžu chodit jen tak, jak se mi zachce. Mi dojde život a co pak? Není něco jen tak hledat. Dobře, takže ještě jednou se podívám na tu první skupinu. 10 dní jde a zmizí pod zemí. Vleze do něčeho, co je pod zemí. To bych chápal. Slunce vychází na východě. A tam oni jdou 10 dní. Jenže co je tady den, že jo? Aby to bylo těch 10 políček, tak je to hrozně daleko. Tady to třeba už dál taky nevede. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 10. To je nesmysl nějaký. A já bych potom šel raz, dva. Taky bych musel jít 10, když to trvá stejně. Ve stejný čas dorazí do cíle v obě skupiny. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 10. Tam to přece dál už nešlo a navíc jsem to tam prošel. To je nějaká blbost. To nějak blbě chápu. No každopádně nevím, co je to den, takže to nemůžu zjistit. Vzal jsem si tu stejně jedničku. No a já tam můžu teda ještě znova vlíst. Nemůžu, já už jsem se modlil. Už to nemůžu dělat znova. Do prčic. Kdybych měl tady to, tak by mi to řeklo něco jasnějšího třeba. Jenže já už se znova nemůžu pomodlit. Teoreticky bych mohl, když půjdu teďka pryč, tady to zase vrátím, pak půjdu zase zpátky, zase to objevím a měl bych ještě k tomu tady ten znak, ten banner, tak by mi to mohlo říct víc nápověd. Takže když teď umřu a budu to hrát po třetí, tak rozhodně se tady nebudu modlit dřív, než když budu mít ten banér. To je sice pěkný. No a já jediný, co teda můžu, buď můžu jít zabíjet tady toho šíleného nepřítele, nebo to šílený zvíře, anebo skočit tady do vozejku, což nevím, co se stane pak. A jediný, co jsem z toho vyvěstil, že mám jít takhle, jak jsem říkal, někam tamhle úplně mimo. Ale se mi nezdá, podle toho, jak si to pamatuju, tak tady. Je otázka, jak si to pamatuju. Tak tam už to dál nevedlo. To vedlo dolů. Dobře, no tak tady nic jiného nevymyslím. Já se můžu ještě tady najíst. Tady mám, v té plechovce mám tu chobotnici. To mi veme 8 karet z odhazovacího balíčku a hodí je to do akčního. Jich tady snad ani 8 není, ne? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, no, tak to ještě mám čas, jednu kartu. To teď dělat nebudu, takže já můžu rovnou jít. Mám sice hůl, ale tam mi dává slevu 2, tady stojí krok jenom jednu kartu, takže já použiju jednu kartu. Rovnou si ji nechám. A jdu sem. Ne, nejdu sem. Jdu někam. Kam já jdu? No já půjdu asi tady do vozejku, skočím teda, no. Jestli mě to odveze někam na jiný ostrov. Ale tady už stejně nemám co dělat. Musel bych zabít tady toho zvířáka. A nebo bych musel jít sem nahoru někam. A nebo tady zase zpátky. Zpátky jít nechci. Takže bych spíš šel sem. Tady toho asi moc nebude, jak to vypadá na té minimapce. Tady se nic nedozvím. Já skočím do toho vozejku. Takže do vozejku, to je tohleto, jedna karta, tři úspěchy.
Jste se zbláznili, 3 úspěchy. Co to je za akci? Ruka. Budu moc vrátit nějaký karty. Maximálně 2. Tak já si vemu 4. 4 karty a 2 můžu vrátit, než započítám úspěchy. Ono mi to nebude stačit ani ještě ke všemu. Potřebuju 3 úspěchy. Raz, 2. Já mám 2. 2 úspěchy. Tohle teda můžu vrátit. Zamíchat, takže to pak zamíchám. Tyhle ty 2 úspěchy. Já asi vrátím 2 teda. Tohle Music, Serenity, můžu to s něčím zkombinovat. Tady s tím můžu. To by se mi asi líbilo. Tohle je Stamina. Ale staminu, to jsem tady mohl někde obětovat, ne? Nebo se mi to zdálo. A staminu nemůžu tady zkombinovat. Takže tu... To udělám takhle. Tyhle dvě vrátím. Tuhle tu použiju. Vezmu si 101. Tuhle si nechám. Takže úspěchy mám. Beru si 101. Unavenej, furt jsem, to jsem si vzal asi tu samou, to je přesně to, že jsem to měl, to mám míchat. To by mělo být trošku líp vyřešený, abych nemusel tady pořád míchat, hledat všechny karty, které jsou stejné, zamíchat je, když jsou třeba 2 nebo 3, tak je to hrozně blbě, se to míchá. Tak, tohle to musím taky zamíchat zpátky. A mám teda ten úspěch. Naskočil jsem do vazejku, nebo do koše, a beru si 188. Tak, 188, ať mě to neodveze někam pryč. 180, 7, 8. Tak vylezl si do koše a hned si zjistil, že je ve velmi špatném stavu. Se ještě se mnou protrhne a spadnu do té rokle, ne? Tak, pokud všichni hráči, kteří naskákali do koše, což jsem jenom já, mají míň jak 10 věcí, tak udělej následující věc. Item cards. Já mám 4 věci, ale karet mám mnohem víc. Teď je zase otázka. Jak se to počítá? No ale píšou tam item cards. Já nevím, když si to přečtu celý a pak uvidím, třeba budu chytřejší. Tak pokud mají míň těch věcí, tak to vypadá, že košík je i tak dost silný. Zahodím kartu, která... mě umožnila tohle udělat, to je tahle. A vyměním ji za nějakou jinou. Jinak, pokud mám více jak 10 věcí, tak košík se protrhl pod mojí váhu. Naštěstí jsem přistál na kusu vyvýšený země, méně jak pár stop pod košíkem a ztratím 3 věci. 3 duration. A ještě si vemu 104. No a vyměním to za 185. Takže celkem 10 věcí.
Tak to je otázka. Když bychom hráli třeba dva nebo tři, když budeme hrát dva, tak budeme mít každý maximálně tři věci. To je šest. Když budeme hrát tři, tak budeme mít každý dva. Dvě věci, takže zase šest. A když čtyři, tak dva. Takže osm. Takže je jasný, že se to nepočítá na to, jako že tohle je jedna, druhá, třetí, čtvrtá věc, ale že se to počítá celkově. Takže já mám 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Takže bohužel se to pode mnou protrhlo. Ztratím 3. Ještě se podívám do pravidel, tohle jsem nikdy nedělal, ale 3 durability znamená jenom náhodně tady. Musím odebrat tolik hodnot, pokud je to na nulu, tak tu věc zázuju. Musím si vybrat sám, odkud to seberu. Takže já ztratím 3. Z čeho to chci ztratit? Tak asi tady, no. Když tady mám nejvíc. Já jsem mám to chození. No. Tak, zbydou mi 3. A náhodný hráč, což jsem já, když jsem prostě jenom já, takže si veme 104. Jsem zraněn. Jsem si namlel. A zahazujou se karty, takže raz, dva, tři, čtyři, pět karet zahazuju. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Zahodím tuhle tu kartu. Tak já myslel, že je důležité, že jsem to tam tudy bude muset někam dostat. Tam bude určitě jenom nějaký bonus, to je, tak to jsem tam zase chtěl dojet, sakra. A teď už se tam nebude dát dojet, jo. Že to nahradím 185. Abych to zkoušel po druhý, to určitě nepůjde. 185. A tohle to můžu zahodit, už je vyřešený. A 185. Ukazuje. No. Košík už se ani nehne. Mechanismus nevydržel tu váhu. A já to můžu opravit. No tak zase, místo toho, abych tady řešil nějaký asi oči pro sochu nebo nějaký oběti, tak se tady jezdím s košíkem a padám z něj. Já to můžu opravit. To ale vyžaduje dvě karty a dva úspěchy. Ruku. Ruku tady mám, to můžu vracet. Ale... Ruka. Tady mám všude to páčení, ale ruku tady nemám. Myslím, že jsem ji tady někde měl jednu. Nemám. Prostě tady není. Sakra. Ani tady nemám žádný bonus, který bych mohl použít. No ale zase na druhou stranu, tady to mi dává možnost. Vybrat si dva skilly a vrátit je tam. A tady to nemá žádný fail, takže já to můžu dělat takhle. Vemu si dvě, víc nesmím. Potřebuji dva úspěchy. No já jsem je dostal zrovna, dokonce tři. No a kdyby to nebyly, kdyby to byl jeden úspěch, tak a oba byly skilly, tak oba zase vrátím a o nic nepřišel, můžu to zkoušet znova. Takže tohle vyšlo. Aha, moje oblíbená karta. A tohle je zase zkoumání něčeho. Hele, já to asi budu chtít, proto... Ale tohle chci taky doprčit, já zase chci všechno. Protože to mi potom dává výhody, nějaký věci do toho, do zápisníku. Že se mi to musí povíct, zase jenom jedna karta. Já tady mám tu lupu, ne? Mám? Dává mi to úspěch. O!
A to můžu použít jenom už jednou. Sakra. Potřebuji něco se serenity staminou, aby mi to zvýšilo tady to možnost použití. Co tady můžu? Serenity, hele. Tak tohle budu chtít vyrobit, dát si to tam. Ale to chce bambus a nebo liánu, abych měl slevu. No nic, takže... Ale to stejně musím ještě teď něco zahodit. Já zahodím tohleto. Vyměním to za tady. A bohužel tady tu moji oblíbenou kartu taky zahodím. Tak. Takže já jsem to opravil. Tohle to diskardnu a vyměním to za 390. Opravil jsem košík. 390. Předtím, než nalezu do košíku, prozkoumám všechny ostatní košíky a všimnu si, že většina z nich jsou starý a schnilý. Pochybuješ, že jaký, že... Že jakýkoliv z nich unese více jak jednoho člověka. A musíš si vybrat košík chytře. Co pak to tady máme teda? To vypadá jako úplně stejný obrázek. Akorát trošku jiný věci tam jdou dělat. A můžu nahoru. On to fakt někam povede. Já myslím, že tam bude jenom nějaký bonus. Ježišmarja, pak zase budu muset zpátky. Já se tady na tom, na těch košíkách zaseknu. A bude to moje smrt, já už to vím. Tak, takže jenom po jednom se tam může, to mě netrápí. A pokud se mi to povede, tak já tam projedu nahoru. Pokud se mi to nepovede, tak se zaseknu. A vrátím se a dostanu z toho osmičku. Navíc mě se tady kumulujou všechny tady ty staty zase, to bych se potřeboval toho zbavit. Takže, co já budu dělat? Tady jsem ještě, jo nemohl, já jsem neměl toho kompaňona. Rozhodně, když jsem to tady konečně si namlel, opravil jsem to, tak tam půjdu. Ale předtím ještě bych si mohl tady něco vyřídit, ale asi to řešit nebudu. Je to zase ruka, je to dobrý, díky tomuhle bonusu. Tohle bych mohl zatím vyřešit, než se tam do toho pustím. Takže já řeším tohleto. To chce jednu kartu, jeden úspěch. Na to můžu použít teda tohleto. Takže já to používám. A to mi dá minus dvě karty, takže nemusím žádnou lízat. A dá mi to jeden úspěch, takže mám jeden úspěch, nemusím nic řešit. Používám to a to znamená, že si vemu dvě padesátky. Z nich si jednu nechám a jednu vrátím. To jde sem. Dvě padesátky. Jednu si nechám, jednu vrátím. Tak co tady máme? No, máme tady Fragóny. To jsem tady někde viděl. Tady? Tady. Zrovna u toho stojím. Tady ta hromada. Jsou nějaký kytky. Pokud jsem na kartě, kde tato ta kytka roste, to houští, tak mi to dává bonus na lovení, minus jednu kartu a úspěch. A nebo tady mám druhou, to je Vampolína. Ta je tady. Třeba. A Vampolína dělá to, že můžu zamíchat karty s klíčovým slovem aggressiveness z mojí ruky zpátky do akčního deku. Tak to mě moc nevytrhne.
Takže já si nechám tohleto, nějaký moc nevytrhne, ale rozhodně víc než tady to. Dám si to do toho zápisníku, ale ty padesátky ještě tady zamíchám. Tohle jsou všechno padesátky. Tak těch je tam hodně teda. To tak je. Mají svoji vlastní záložku, takže tohle jsou všechno questové věci. Tak. Fragóny si teda přidám. Tak. A teďka, co já bych tady ještě mohl vyřešit? Tam mám ten kámen, tohle bych potřeboval postavit. Že bych to postavil... Nebo že bych tam nejdřív šel, tam bude možná nějaký jiný zdroj, možná by mi to pomohlo. Jo, takže já jdu nejdřív nahoru. Na to potřebuju ruku. Jak víme, tam mi nic nepomůže, ale pomáhá mi hodně tohleto. Že můžu vracet ty dvě karty, než vyhodnotím výsledek. Takže jednu kartu a jeden, takže mě, já to můžu dělat po jedný, takže jedna, nic. To mi nevyšlo. Ježišmarja. Já jsem si neuvědomil, že ono to má i následky, když mi to nevyjde. Sakra, chyba. Nemůžu to něčím zachránit ještě. Nemůžu. Krucinál. No, takže, co se mi děje? Tak něco se zaseklo. Tak. Jediný, co mi zbyde, se otočit a vrátit se zpátky. 108. Pane bože, já věděl, že se tady zaseknu. 108. Cože? Já jsem... A ještě zahazuju karty. To bude moje smrt. Ale doopravdy. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest karet zahodím. Ježíši Maria, ty bych si vzal dvě nebo tři. Pět, šest karet. No, tak to je pěkný. Teda už jsem na pokraji smrti. Takže já nejdu do košíku, já jdu lovit. Abych se z toho nějak dostal. Já nejdu lovit. Já sním tady tu konzervu. Tam mi dá 8 koret zpátky. Takže já s ním konzervu, to chce tady tu posilovací ruku. Tady mi nic nepomůže, tady by mi to pomohlo, že dvě karty. Jenže ono to nechce žádný karty, ono to chce tři úspěchy. Posilovací ruka je tady, to mi dá jeden úspěch, druhý úspěch, ale musel bych to zahodit. Tady mi to nedá nic. To je všechno, jo. Mi dá dva úspěchy. Krucinál. Skill. Hele, já to udělám jinak. Tady vykombím. Já totiž postavím tohle. Vycraftím. Na to potřebuju, nebo nepotřebuju, ale můžu na to použít lano. Který mi dá slevu 3 a udělám to zadarmo. Lano dostanu tímhle způsobem, takže to použiju. Když tohle ale použiju, tak tohle mám zahodit. A nesnižuje to, ale to mi nevadí. I kdyby to snižovalo. Takže tohle to zahazuju. Ale dostal jsem zdroj liánu, nebo lano. To použiju na výrobu tohohle. Zadará. A to je skill, tohle je taky skill, takže se zvyšuje durabilita na maximum. Přidává to 4. Tady to je takový blbý, že se to musí zastrkávat pod to. A ty karty se tím ničejí, že to takhle zvedám nechtem. Tak tohle jde na maximum. Má by to šlo i na sedmičku. Bohužel nejde. Tak.
A proč jsem to vůbec dělal? Protože jsem chtěl použít tady ty dvě ruce. Tamhle... Ne, počkat. Počkat, počkat. Že bych to udělal jinak. A tohle se zbavím jak? Tohle se nijak nezbavím. To je pěkný. No nic, takže já jsem chtěl otevřít tu konzervu. Potřebuji tři úspěchy, takže když použiju tohleto, tak to mám jeden úspěch, druhý úspěch, sedmičky mi dávají úspěch. Dokonce dva. Takže já jsem mu radši dvě karty, doufám, že tam bude aspoň ten jeden nebo sedmička. Potřebuji jeden nebo sedmičku. Děláš si ze mě srandu? Ale můžu si vybrat dva a vrátit. Takže vybírám jedna, jeden skill, vracím. No a já už jsem po smrti. Já už ani nezabiju to zvíře, který tam na mě vyběhne, jestli se k němu vůbec dostanu. Moment. To, já ani nezabijím zvíře, já tady odvírám plechovku, nemůžu ji otevřít. To se mi snad zdá. Odvírám plechovku po druhý. Dva úspěchy. Vezmu si dvě karty. Potřebuji jeden úspěch. Teď mi to dá čtyři. Tak, dobrý. Otevřel jsem plechovku, úspěch. Ale ještě než tohle vyřeším, zase můžu vrátit tyhle dvě. Ne, vrátím obě. Dobře. Nemůžu je vrátit obě, já potřebuji ten jeden úspěch. Tak tuhle použiju. To je ten jeden úspěch, co potřebuju navíc. A tuhle tu vrátím. Už tady mám jenom tři. Tak. Co teď? Teď jsem otevřel tu plechovku. Tak, a když ji otevřu, tak v plechovce je chobotnice. Není to úplně čerstvé jídlo, ale lepší jak nic. Použití této karty nesnižujete durabilitu. Takže nesnižuju. Ale počkat, počkat. Já jsem ji nesnižoval, ne? Vím, že ne, že tam mám pořád jedničku. Takže takhle. A vezmu teda 8 karet. A zamíchám zpátky do akce a potom to benišnu. Tak. No už tady začíná být pěkná hromada. Takže tím jsem se trošku oživil. Teďka, než abych tady zase blbnul, otázka. Mám tam jít a blbnout? Nebo tady radši ještě něco ulovit? Protože tam už k lovení nic být nemusí. A zpátky se třeba nedostanu moc. Dobře. Takže já radši budu lovit. A když lovím, tak už tady mám minus jedna karta a jeden úspěch. Protože je tady ten touští. Takže minus jedna karta. Takže dvě karty. A jeden úspěch už mám. Automaticky. Ale dvě karty si musím vzít. Tak já si vemu dvě karty. Počkat, tady mám ještě lov. To bych mohl použít. To je škoda, nebudu to používat. Tady mám taky lov. To mi dá jenom větší výběr z té kořisti. No jenom. Kdybych použil tohle, tak budu mít
Tři úspěchy. Čtyři. Čtyři a hodně. Já to použiju. Trojku. Nebo že bych se rozšoup, ne. Dobrý. Takže takhle. A dvě karty si musím vzít, na jednu mám slevu. Jeden úspěch automaticky mám. Takže kolik úspěchů? Proč tam nebyla sedmička? Takže tohle zahazuju. Tohle bych teoreticky mohl vrátit, protože úspěchy už mám tady. Takže já to vrátím. Každá karta dobrá. A teďka vyřeším tady ty úspěchy plus jeden. Tohle můžu používat jako do nekonečna. Dokud nezačnu mrznout. Až začnu mrznout, tak tohle zahodím, protože už nebudu mít šikovný ruce. Jo? Docela dobrá věc. Tak. Já tady mám teda raz, dva, tři, čtyři, pět, šest úspěchů. Ne, tyhle dva se nepočítají, tady není lovení. Takže tři, čtyři. Čtyři úspěchy plus ten jeden automatický, který už nevím, za co byl. Za co jsem ho sakra dostal? Snížilo mi to, jo jasně, za to, že jsem schovaný v té trávě. Takže pět úspěchů. A pět úspěchů, škoda, že jich nemám šest. Pět úspěchů mi dává 250. To jsem možná tu kartu mohl obětovat. 250. Takže jedna, dva. Tak. No, takže nic a had. Jenže já jsem bloody, tak musím zahodit nic. Jednu bez predátora. A ty predátor. Takže mi zbyde a musím s ním bojovat. Nula karet, dva úspěchy. No. Takže já budu muset udělat tady útok. Dva úspěchy v útoku, nebo tady. Tady mám taky dva úspěchy. Nebo tady, to mi nedá úspěch. Takže já použiju tentokrát tohle. Snížím to na dvojku. A dělám tuhle akci. To mám teda útok za dva. Takže jsem ho zabil. Usek jsem mu hlavou. A dostanu trojku. To nevypadá na jídlo. A přesně tímhle způsobem jsem minule umřel. Jsem takhle zabíjel tady ty predátory vlastně. Dostával jsem trojky, což jsou zkušenosti, kterýma se nenajím. Takže já to budu muset udělat nějak. Chytřejš. To je problém. Já potřebuji dostat hodně těch trofejí. Moment. Musím to, jelikož jsem to už vyplejtval. A musím to vyměnit za zlatou. 289. Takže tam budou ještě silnější. Já nechci umřít. Teď to musím vymyslet, 289. Během dlouhého čekání v trávě si to musíš přiznat. Bez správného vybavení máš malou šanci cokoliv chytit. To můžu teda ukázat ještě. A teď to znamená, že potřebuji víc úspěchů.
Dostanu sice lepší odměny, nebo lepší šance na to, co bych ulovil teprv. Ale je to složitější. Takže... To je zajímavý. Já tady můžu provést akci ještě odpočinek. A díky tomu tuhle kartu vrátím. A pak to můžu znova prozkoumat. A tady jsou ještě nakreslené stopy, takže to napovídá, že když to prozkoumám, že tam bude lovení. No, ještě takovou dobu a já jsem odsaď teprve došel sem a ještě jsem nic neudělal. Potřebuju ten život. Mám ho sice teďka docela, něco tam je, ale já bych potřeboval víc. Takže já budu muset teď lovit úplně co nejvíc to jde. Musím to zkusit. Dobře, musím do toho dát všechno teď. Všechno sadím na jednu kartu. Respektive navíc karet, ale dobře. Takže lovení. Maximálně jednu kartu můžu vytáhnout. Je to zamčení. Dva úspěchy. Já chci co nejvíc úspěchů. Použiju... No, použiju tohle, takže snižuju na dva. Lov, tady mám lov. Snižuju na jedna. Je mi úplně jedno, co to stojí. Tady lov nemám. Tady taky ne. Logický, raftem asi nebudu lovit. Co bych si ještě mohl, čím bych si mohl pomoct? Tady bych, to je na útok, to není na lov. Dobrý, a jenom na karty. Takže tohle jsem vyrobil. Jdu sem, beru si kartu, kterou musím. Půl úspěchu, to je mi na nic. Takže buď si to nechám, ale já si to nenechám, já to vrátím díky tomu bonusu. Takže já to vracím, zamíchám to. Teďka sečtu všechny úspěchy. Takže tady lov. Jeden úspěch, druhý úspěch. Tady. Třetí, čtvrtý, pátý, nic, šestý. Šest. To jsou jenom dvě, sakra. Musel bych mít 9, abych měl 4. No, takže dvě 250. No, tak to jsem se moc nevytáhl teda. Víc to ale nešlo. Mohl jsem si líznout? Nemohl jsem si ani líznout víc karet. Nešlo prostě víc udělat. To zamčený, mohl jsem jenom jednu. No. No a to je přesně ono. Já tady umřu úplně stejně. Takže protože jsem bloody, tak musím zahodit jedno, co není predátor. To je tenhle ten, který by mi dal nějaký jídla. 3 jídla by mi dal. Jenže já ho musím zahodit. Já si to snad přečtu ještě jednou. Pokud je bloody, musíš diskardnout. Bez predátora. No. Vyber si jednu ze zbylejch, to je jedna. Který je výsledek mýho lovu. Já musím sekat jeho hlavu. 0 karet, 4 úspěchy musím udělat. Čím dál lepší. Takže 4 úspěchy. S tou odložím sem. Když tady vymyslím 4 úspěchy, no to bude rychlý. A 4 úspěchy, to je meč. To udělám jedině tady. Tady to neudělám vůbec. Kdyby se mi to nepovedlo, no tak já už, tak by se tady děli špatný věci. Já už všechny špatný stejně mám. Takže jedničku. 4 úspěchy, takže já mám 3, 4, 5. Takže jsem ho zabil. A dostanu 2 3. Aha, to se zase nenajím. 1 3, 2 3. Expů budu mít hodně. Tak, přesně takhle to dopadlo. Takhle párkrát jsem si zalovil,
Vylovil jsem pár zkušeností a pak jsem skončil. Takže abych neopakoval osud, tak já vlezu snad do toho košíku. No já tady toho víc neudělám, no. Zbavit se toho blady bych potřeboval. Že to bych musel někam plavat. Se nedá. No, tak co se dá dělat? Nemůžu tady něco vycraftit. Můžu, ale nechci. Takže já jdu do košíku, já se na to můžu vykašlat, tady umírat. Takže vezmu. Potřebuji udělat ruku, jednu kartu, jeden úspěch. Vezmu si teda dvě karty, aby to bylo jistý. Doufám, že dvě karty mi dá jeden úspěch. A doufám, že to budou aspoň skilly, pokud mi to nedá úspěch, abych si zase vrátil. Takže dvě karty. Ježišmarja, to se mi snad zdá. Takže tuhle si vracím. Zamíchám. Tak znova si beru dvě karty a jeden úspěch chci. Hurá! A jednu si můžu vrátit, takže tuhle vracím. Tohle rozdělání ohně, to asi ani si nebudu brát. Ale zahodit to můžu vždycky. Takže já si to vemu. Tohle zamíchám. Konečně jsem vyjel s tím košíkem někam nahoru. Já ani nevím, jestli někam vyjedu, jestli jenom nevlezu do toho košíku. Ale jo, vyjedu. Tady to ukazuje nahoru. Takže. Dám tam 258. A přesunu se tam. Konečně jsem tam. Zadařilo se. 258. Tak. Velký košík se houpe nad propastí, která je zahalená vlnou. Mlhou. A vypadá, že vede do slepý uličky, kde obrovská socha dominuje konci jeskyně. No jo, je to tak. Zase nějaká socha speciální, to vůbec neznám. Není to něco tajného, vypadá, že ne. Zase se můžu modlit, ježíš, to dopadne. A nebo můžu tamhle prozkoumat něco, nějakou menší sochu. Tak tady asi moc bonusů nedostanu a lovit tady taky nepůjde. Ale zase je taková slepá ulička, že by tam něco mohlo být dobrýho. Takže já se sem přesunu. A tamhle se můžu pomodlit, to se mi nechce. Takže já se radši nejdřív podívám. Prozkoumám tu malou sochu. To stojí jednu kartu. Torč. No, mně se zdá, že tohle to je nějaký moc. Jo, to je jenom na ruku vlastně. Tak to není moc. Dobrý. Takže. Torč 2, 4, 6 si nechám. Slevu dává oheň. Stojí 4 karty, jo. To asi stavět nebudu. To si asi nenechám. No ale tak zahodit to můžu vždycky. A 190. 190. Kamenná struktura je v rohu na nějaký desce. Co to je za boxovací pytel kamenej? Velký kovový zvon, aha. Je tam zase zavěšen.
A skoro tě vyzývá k tomu, aby si na něj zazvonil. Já na něj zazvoním. Ale to je něco speciálního, protože tady máme být všichni, pokud na to budu zvonit. Takže kdyby ostatní hráči byli někde jinde, tak já tam nemůžu. Ale teďka to můžu, takže já na něj zazvonu. Nebo se mám nejdřív pomodlit. Ne, tam by zase vylít někdo. Takže já zazvoním. 269. Je to podezřelý, nestojí to žádný karty, ani úspěchy. Asi je to tak jednoduchý, že to každý zvládne. Takže 269. Ježišmarja. Tak to je určitě na nějakou další kletbu. Tak. I když je ten zvon malinký, tak zvoní s takovou intenzitou, že to musí být slyšet i míle daleko. Tak pokud mám kartu tady s tím zvonečkem v zápisníku, jakože nemám, protože to je určitě jiná kletba, tak musím udělat ten efekt. Ale já to nemám, tak ten efekt dělat nebudu a jenom provedu tohleto. Nevím, jestli se mi to bude líbit nebo ne. Socha před tebou se zhroutí. A tvoje ušní bublinky vypadají, jako kdyby ti explodovaly. Asi z toho kraválu. Vezmu si dvě trojky. Jedna, dva. Zkušenosti, člověk zazvoní a má dvě zkušenosti. Co to má být? Kdybyste mi dali radši dvě masa. Banishnu terén. Cože? Musím banishnout moji terénní kartu. To je co? To je tam, kde stojím, jo? Tak já ji banishnu. Vrať všechny karty na stole. A v minulosti. Sakra, já jsem to provedl. Člověk si tady jenom zazvoní na nějaký zvon, který náhodně potká. A co se hned nestane? Tak tohle budu se vrátit ještě do krabic. A 258 dám do hry a začnu na ní. 258. Moment. Tady je jenom zlatá 258. Není to něco, kde už jsem byl. Už bych se objevil někde. 250. Přece tam nebude hned zlatá. Tak to jsem z toho blázen. Co je tady? Nebenišnul jsem něco omylem. Ale jsem měl benišnout, jo. Discard.
Benish dis, aha. 258 je benišnutý. Jak tohle mohlo být benišnutý? Když jsem to benišnul teď. Banish your terrain card. Tak já nevím, co jsem měl banishnout teda. Tak tohle. To je zase nesmysl. A proč jsem měl všechno zahodit? Asi, že jak jsem na to zazvonil, takže jsem ztratil paměť o tom, kde co bylo, jo. No, takhle bych to mohl dát sem, že už trošku vím. Takže kvůli tomu to budu objevovat znova. No dobře, to by dávalo smysl, ale proč? Co znamená, že mám banishnout můj terén? To teda nevím. No každopádně, já to zkusím zjistit. No a to mi teda dělalo čáru přes rozpočet, já jsem nechtěl, aby mi to tady vyčistilo všechno. No na druhou stranu se zase vrátí nějaký věci zpátky, ale já potřebuju tady to pořešit trošku. A já už nemám jak to pořešit. No. Ale. Já jsem to chtěl sice vyřešit pak. Ale já to budu muset vyřešit potom, protože tady opravdu s tímhle nevím, co dělat. Když mám banishnout moji terénní kartu. To je podle mě ta, na který jsem stál, a to je tadle. Tak to nevím teda. Se musím podívat na internet. Ale ještě než to udělám a než to ukončím teďka, tak se ještě pomodlím, to je zadarmo. 236. Uvidím, co na mě vylítne. Abych to měl tady nahoře odbitý. 236. A už to začíná. Zvláštní. Oni těm sochám říkají idol. S několika hubama. Který jsou plný zubů, stojí proti zdi v jeskyni. Modlíš se k ní v tichu. Zajímavá socha se zubama. Rozhodneš se ignorovat divný pocit, chvíli medituješ. Okamžitě, jakmile tuhle kartu otočím, vemu si 49, pokud tam je. Takže 49 si vemu. Jak tiše medituješ, divný vize se ti začaly zjevovat v hlavě. Maska nějaký chobotnice. To jsem dostal jako odměnu. Pokud chceš vzít si následující akci nebo províst, musíš banishnout jednu kartu s klíčovým slovem fetiš. To jsem v životě neslyšel ještě ani, takže to ani udělat nemůžu. Teda přijde nějakhle ze strany. A tohle to, kolik mám 6 věcí, že bych si to, co to dělá vůbec. To drahý na vyrobení. Pomůže mi to kopat, manipulovat a manipulovat rukou. A vezmu si kartu 333. No, pomůže. Vemu si kartu 333 a tam mi řekne, co se stane.
Každopádně já to asi nechci. Nebo to je zase speciální věc. Takže to bych měl chtít. Tak já si to asi vyměním za tady ty flétny, nebo co to je. Tohle odhodím sem. No ale stejně je to zvláštní, protože tohle vlastně není akční karta, ale je to skill. A mám to v ruce. Zvláštní. No a teďka teda já zkusím vyřešit nějak tohle a pokračovat budu potom. A ještě musím vrátit všechny tyhle ty karty, rozstřídit zase zpátky. A myslím, že už moc dlouho nepřežiju. Takže otázka je, jestli vůbec mám tohleto řešit. Já to asi řešit nebudu. Já si to nechám takhle stranou, protože ono to moc. Tady je důležitý to, že mi to zničilo všechno, co jsem viděl, co jsem objevil. Takže to budu muset udělat znova. Ale tady jsem ještě přeskočil něco. Měl jsem si vzít ty dvě trojky, to jsem si vzal. Musím zahodit jednu skill kartu. Takže to je tamhle, co jsem zahodil, a pak místo toho jsem si vzal tohle. Banishnout terrain card. To si nechám stranou, pak to vyřeším. Vrátit všechny karty z minulosti a na stole. A dát 258 do hry. No to asi nepochopím, takže já si to dám úplně stranou. Pak si to vygooglím. Tohle bych tady třídil hrozně dlouho, takže pokračovat budu potom, i když tady už mám jenom málo karet a myslím si, že už dlouho žít nebudu.